Vítejte zpět, ROG Masters. Mé jméno je Petr Snapirák, se mnou je tu samozřejmě stále Marek Shady Hovanec, který nahodil svek mikinku a... Tady lidi nadávali, že jsem hubený, tak jsem to potřeba schovat. Jo, takhle. Tak to chápu. Je mi to jasný. Každopádně, dva zápasy jsou za náma, dva zápasy před námi. Esuba a Fraternitas, no... Nebudem se k tomu vyjadřovat. Nebudem se k těmto hrám už dál vyjadřovat, byly jaké byly, oba dva tyto favoriti na vrcholu tabulky prohrávají své duely. Další zápasy budou oba dva v podání Erines, kteří se nám předvedou jak v tom prvním, tak v tom druhém. To bude rozhodně o něco zajímavější zápas, to si troufám tvrdit, protože v tom prvním potkávají tým Inside Games a ve druhém pak ale opět Fraternitas. No, tohle to bude určitě zajímavější zápas. Já doufám, že Fraternita se pochlapí a začnou hrát pořádně ten poslední zápas, abychom se taky dočkali taky napínavého duelu, ale tento zápas už by mohl být napínavý sám o sobě. Týmy jsou od sebe jenom kousíček, takže určitě pohodová situace na to, aby právě to vyšlo relativně even. Jsem hodně zvědavý na to, teda, co nám Erines předvedou, protože oni jsou trošku pozadu, oni se musí víc snažit, pokud chtějí lepší seed. To rozhodně ano, potřebují přece jenom co nejvíc bodů, vrchol tabulky znamená, jak jsi správně říkal, lepší seed do playoffs, lepší seed v playoffs pak znamená papírově slabšího oponenta proti sobě ale a papírově. Snadnější cestu na Asus Finals, tak, ale jenom tak. Papírově máš jenom pravdu, papírově. BO3 dokážou hodně zatočit s kartama, například tým Neophyte je zrovna jeden z těch českých týmů, který v BO3 sérii nechceš. A ten se zrovna nachází ve spodní části tabulky. No to právě, znamená, že silný tým schovaný nenápadně vzadu, který právě může zatočit s některým soupeřem, takže tam může být i nějaký ten boj o ten seed. Samozřejmě právě tohle by bylo docela nepříjemné, kdyby nějaký hráč nebo nějaký tým, pardon, já furt říkám hráč, protože jsem prostě zvyklý komentovat čistě individuální hráče, tak vlastně postoupí na ten lepší seed, ale stejně potká těžšího soupeře. A to už je ale zase na hráčích, jak prostě oni se budou snažit a doufám, že tyhle ty zápasy budou konečně napínavé a my budeme mít co komentovat. To zcela rozhodně budem, protože tým Inside Games vzrůstající forma po celou dobu ligy, když ne každý zápas jim vychází tak, jak by si přáli, ukázali, že jsou schopni zahrát velké AOE teamfight kompozice hodně orientované kolem late game, do toho nám ale nahrává to, co rádi dělají Erines. A to je tvrdý engage a taktéž týmové kompozice. V ideálním případě tedy uvidíme dva týmy, kteří velice rádi hrají přes teamfighty u Draka a u Barona, kteří velice rádi trestají chyby právě tím, že se v pěti rozběhnou do svého oponenta. A pokud to dělají oba dva, tak pak tady budou furt bitky a my budeme jenom řvát, což je ideální situace. Přesně tak, ideální situace pro nás a ideální situace pro headphone users, taky jak se říká. Každopádně teď už pojďme na picky a bany, které jsou okamžitě přerušeny. Výborně. Neříkám nic. Každopádně swaggy hudba nám zůstává, to je důležitý. Napínavá hudba hra Disconnect. Pořád nějaké bomby, že jo? I když tady vy posloucháte něco, my tady máme něco vlastního. Nějaký kajako to. Nějaký kajako to vždycky jistí. Petr Muk mu tam dělá samozřejmě parťáka. Takže my tady máme svou světovskou hitparádu, takzvaně. Top 10. A to je tvůj playlist. Ano, to je tvůj playlist. Tak, nemám nic společného. Tak, jsme lidi, ne? Snad. Ale pravda. Každopádně, pojďme si ještě jednou probrat dané týmy. Já poprosím režii o tabulku bodů, abychom viděli, jak jsou na tom Erines a také, jak jsou na tom Inside Games, kteří mají 12 her odehráno, 7 výher, potom 5 proher, 21 bodů dohromady, celkem 6 bodů za vedoucími tabulky Fraternitas a Esuba, to znamená dvě vítězství jim chybí o to, aby se mohli přijít o tyto pozice. Tým Erines pak hned pod Cyborg Factory na místě pátém s celkovými 11 zápasy, 5 výher, 6 proher, je sice záporné skóre, ale pořád jsou na tom docela solidně nebo spíš přijatelně. Zkrátka určitě. Jsou v pozici, která se drží playoffs, která je v playoffs a to je pro ně to hlavní. Tak samozřejmě žádný tým nechce vypadnout, to by bylo pro ně to nejhorší, co se může stát samozřejmě. Potom... Pravda, 7. a 8. místo vypadává z ligy úplně. Tak. A vlastně ty první dvě pozice, ty už mají nějakou tu výhodu v tom playoff, vysloveně budou nasazeni trošku dále a pak budou čekat na ty předkola, které budou hrát právě týmy, které jsou na pozicích 3 až 6. A tam jde o to, jaký tým se na jakou pozici dostane a jakého oponenta dostane. Největší drama je totiž kolem Fresh Tears a Neophyte, to jsou dva týmy, které balancují nad propastí, jak se říká. Je to tak? 7. a 8. místo znamená automatické vyřazení z ligy.
místa, které se dostanou do playoffs, i když tam selžou, mají pak možnost takzvaného relegations, neboli proti nově kvalifikovaným týmům v dalším ročníku ROG Masters budou obhajovat své pozice. Není to tudíž tak kritické místo. Dostat se do playoffs je zkrátka ten cíl, který si musí klást každý tým v ROG Masters. Tak 7. a 8. pozice je zbytečná. Asi tak. No, zbytečná je zabojovali, špatná, no. Ale špatná. Tak. Každopádně uvidíme, jak se tady podaří Inside Games a Arena v tomto duelu, protože necháme teď trošku odpočinout Fresh Tears a Neophyte. První ban přichází ze strany Arena, je tu NAR. Inside Games odpovídají okamžitě Maokaem a další ban je potom Thresh na Dreameryho. Thresh to je docela zajímavý ban, ale hlavně jako... Je mířený, no, přímo na hráče přímo, Inside Games. Protože on hraje hodně pravidelně. A velice dobře ukázal nám tu již několikrát Alistar, pak podobný ban, ten je už... O, spíš tak víc zvyklý. Už nemusí to být vyloženě mířený ban na Hidana, protože Alistara upřímně zahraje úplně každá kráva. Takže... Jestli nějaká je. Holky nehrají. Ale já jsem spíš narážel na to, že Alistar je. Já vím. Okay. Já jsem to jenom chtěl tak trošku zveličit. Já jsem hrozně zlej na holky totiž. Jo? Posíláš rád do kuchyně. Přesně tak, poznaví. To je moje oblíbená hláška a píše to bohužel i těm, kteří to nechápou, protože buď neumějí anglicky. Třeba má mě. No, to zrovna nehrotím. Neskoušíš to na ostří. Bohužel, tam vařím já. Poslední ban ze strany Inside Games je potom Kalista. Arenas přemýšlí nad tím úplně posledním. Kalista to je opět docela dobrý ban právě kvůli ty botlinky, protože vlastně to je jeden z nejsilnějších momentálních ADCček. Počkej. Arena spustil jeden ban. What? To se dá? Dá, no. Můžeš vynechat ban. A to z jakého důvodu? Třeba z toho důvodu, že nic zabanovat nechtějí. Tak můžou pustit jeden ban. To je... Interesting. To je v různých scénářích, ale většinou to se to dělá na straně červené, ne na straně modré. Aby se nechali otevřené určité piky, ale tak. A nebo jsme taky bez nějakých informací, že třeba Arenas mají nějaký trest, tak jim mohl být odebrán ban, ale to bychom asi věděli od Rage, že jo, Rage? Takže Rage ani neví, že takový pravidlo máme, takže asi tohle to nebude. Takže máme dobrého. Možná jim prostě jeden ban utekl. Pojďme se tedy podívat na druhou rotaci piků, protože first pick přichází Hecarim, podnik s kosou, taktéž zván. Rice zůstává ale otevřený společně s Nautilusem a to bude první rotace, kterou Inside Games berou pro sebe. To jsou všechno docela silní čempioni, většinou právě tady nějaký ten ban přichází právě na toho Rizeho nebo naopak na toho koníka, takže hráči toho využili, instantně to berou. Máme tady potom Rengara, který půjde do jungle a bude to Jakit. Nevím, jestli to hraje pravidelně, ale... Jakit je agresivní jungler, pravidelně Rengara hrát úplně nemůže, protože to není top metapick. Já si taky myslím, že to není nějak úplně extrapikovaný čem, protože on se dá jednoduše counterovat nebo něco takového. A dá se proti němu hrát, no, ale je potřeba na to trošku uspůsobit picky a hlavně musí se vědět, jak proti němu hrát. Jestli to Inside Games ví nebo ne, těžko říct. Důležité je hlídat si hodně pingwardy, mít něco na disengage, co zachrání tvoje carry a v ten moment se stává Rengar docela často kontraproduktivním pickem. Co teď ale není důležité, protože Rek'Sai je otevřená a to je něco, co opravdu Jakey hraje velice rád a velice často a moc často mu to neprochází. Ne. Co se pick a ban fáze týče, většinou je mu odebrána, to znamená, že Jakey může být rád, že tohle hrdinu bude mít pro sebe. Ime pak volí Morganu, nejspíš pro Hidana. Právě myslel, že jako Jakey mu neprochází hraní Rek'Sai, takže tady to bude určitě zajímavý, protože Rek'Sai je hodně silný čempion a pokud je hráč umí nějaké tričky a podobně, tak může svému týmu hodně pomoci. Já si myslím, že to je jeden momentálně z nejsilnějších čempů. Je to jeden z top junglerů určitě. S Gragasem a částečně i se Sejuani se řadí do takové té svaté trojce těch OP piků v jungli, každopádně těch silnějších piků, které vyčnívají, je teď opravdu hodně. Ne, že ne. Inside Games pak přemýšlí, co dál. Pro Clokena je tady možnost například AP Kug'Maw, anebo Klejnoty. Tarik, Klejnoty? Chceš zobáčit moje Klejnoty? Nechci. OK. Zak je taktéž možnost pro Killera. Na Klejnoty! Klejnoty jsou tam? Oh. Je to Placeholder, anebo opravdu Tarik? Já nebudu nic říkat. Zatím nemáme žádnou zprávu, Rejžo? Taky nic. Ať je to Tarik.
Ať je to Tarik! Ať je to Tarik! Asi jo? Asi opravdu přichází Tarik Pick od Dreamer, jo? Není? Tak Ryžo, tak informuj. Jo, dobře. Ryža se tam chatuje něco na Facebooku, to ignorujte režiséra dneska. Sejuani pick pro killera, ano. OK, proč ne? S Ryzem je tady ale docela dost solidní problém. Proti Ryzovi se hraje tím, že buď lane swapneš a pošleš proti němu dva hráče, anebo že ho brutálně kempíš. Nebo že ho brutálně kempíš, což Rek'Sai umí. A tak když ty máš Ryze, tak tím pádem ho chceš podpořit nějakým silným junglerem. Chceš ho podpořit nějakým Gragasem, něco, co mu pomůže z začátku, co má silné fighty, aby nemohl dostávat ty gengy jenom tak. Aby prostě přišel někdo na pomoc. Dobře, ale teď je tam Sejuani. Teda fakt ty 1v1 a 2v2 moc silný nemá. I v podstatě 1v1 zřeže skoro každej. A rozhodně Rek'Sai, úplně v pohodě. Rek'Sai nadělá víc damage, má větší gang potenciál do šestky. Aby na tohle Inside Games trošku nedoplatili, každopádně Zac by jim nepomohl o moc víc a Kelleran je zrovna hráč těchto dvou čempionů úplně nejvíc. Gragas není úplně jeho šálekávy. Tak bude muset zkoušet, nemá na výběr, když si ho bude chtít piknout, ale samozřejmě uvidíme, jak to celé dopadne. Ještě tady máme teda na jako poslední pik Veigara, což... Co můžeš to říct nebude Veigarovi? Nebude Veigar. Ne. To je zase nějaký vzhledem spot. K tomu, že nevíme, co je na midu, protože opět nemáme nahlášeného placeholdera, už mě to začíná unavovat. Má Veigar Varus. Varus midlane. Je to Varus midlane, což je klasický pick, ale nevím, co mají na midu Erinnes. To neví nikdo. To neví nikdo. Zřejmě. Je to tady. Ach jo. Pošlou tam svýho kouče. Ach jo. Jsme v 13. kole ze 14 ROG Masters. Zbývají dva hrací dny. A po 13 dnech se hráči nenaučili psát placeholdery. Co s tím můžeme udělat my? Přesně tak, pošlem na ně Mozyho. Díky, Rejžo, za dobrý. Díky. Dneska perlíš? Vyřeš to. Hned to vyřeš, protože tohle to je hrozný. Takhle se nikdy nikam nedostaneme. A my ani nevíme, co máme vlastně říkat, protože vlastně tady máme milion čempů, všichni jsou vychangeovaný a my tady jenom typujeme. Se v tom ztrácíme. Tohle. Pak si tam ještě někdo pikne něco, co vysloveně potom ještě pikovat nakonec budou, což bylo v minulé hře, tuším. Každopádně teď už nahážou nějaké random bany, oba dva týmy, a budou pikovat rovnou na ostrojích. Champion, víme, že klíště bude hrát Hecarim a na topu Ceylon, potom s Kelleranem budou hrát Ryze a Sejuani combo. Jejky má svou Rek'Sai, Yimiho pick nám zůstal tajemstvím. Teď už víme, že je to Azir, který taktéž neprochází ban fází. Pro Yimiho moc často tentokrát tu možnost má. Svoken proti němu volí normálně Varuse na midlane. To je zajímavý souboj, protože oni tady mají dva docela tanky, jakoby čempy, který můžou moci právě hodně engageovat a podobně a držet ten tým. Právě problém tam potom bude mít nějaké to ADCčko od soupeře, které nebude moci úplně jednoduše zabíjet ty soupeře. No a že tam mají ty ADCčka hned dvě. Mají tam jak Varuse, tak Korkyho a hrajou proti Hecarimovi, který se naportí dozad z Homeguard s teleport gombem, ještě hodí účko doprostřed toho teamfightu a to je hodně nepříjemné. Ne, jak pro Varuse, tak pro Korkyho. Hodně bude záležet na tom, jak si Erinnes budou hlídat svoje timery na teleport, jak bude itemizovat klíště na topu, jak se mu celkově bude proti Ryzeovi dařit, protože Ryze má v klidu meča proti Hecarimovi. Bude to opravdu těžký duel, hlavně pro Inside Games, protože jestli Erinnes zahrají správně, tak jejich kompozice by měla být o dost silnější, nebudem si nic nalhávat. O tom ale až za 3 minuty, protože odpočet nám právě teď začal. Já doufám, že se vám líbí náš produkční stream ROG Masters. Za 3 minuty už budem přímo ve hře. Nikam neodcházejte. Stay tuned hlavně. We'll be right back.
Vítejte zpět, ROG Masters je tady. Přímo na Summoner's Riftu. Na jedné straně Arines, na druhé straně tým Inside Games. Tak co Shady, který tým vyhraje? No, tak pro mě to je určitě jako těžký odhad, jelikož jsem zatím žádné zápasy neviděl sám, já jsem se jenom koukal spíš na to, jak probíhaly právě ty zápasy úplně v top pozicích, jako byla právě Esuba Fraternitas. Inside Games jsou také hodně vysoko, ale zrovna jejich zápas jsem ještě neviděl live, takže nemůžu říct, jak jsou na tom skillově nebo tak, ale vidíme, že tady se opět pokouší o nějaký ten... první útok, jsou schovaní v jednom křovíčku a snaží se tady odchytit nějakého hráče, samozřejmě to by byla asi chyba od Arines, kdyby si takhle nechali někoho odchytit, ale je vidět, že prostě Arines to brání blokově, prostě postavili si tam ty svoje čampy hezky do liney a naopak druhý tým se snaží asi zkusit piknout jednoho z nich, který by se pokusil vyjít trošku dál, než by měl. Tímco Kjellaran 7 sem kryjí spodní část, vrchní část řeky kryje zase Dreamery. V svém keři Arines jenom mají zavarděno, v klidu si chillujou, v keři nikam nespěchají, přesně tak. No ani není důvod upřímně, tady je trošku problém s tím pro tým Inside Games, že Ceylon hraje Ryzeho a nemůže dát camp ze začátku hry nějak solo efektivně. To ale klíště můžou. Klíště úplně v klidu si zabije třeba vlky, v klidu si naportí zpátky, nakoupí si extra item, nějaké ty potky, popřípadně vardu, klidně ping ward, naportí se a v podstatě nic nestrácí. Ceylon by to měl chtít něčím vybalancovat, nějak zajímavě pohnout s linkou, nebo zkrátka něco stihnout udělat, proto aby se mu jak kdyby podařilo z toho vyprofitovat co nejvíc, že ho oponent není ze začátku na lince a už to vidíme. Freeznul linku tak, že by se měla začít pushovat směrem k němu. To je určitě fajnová věc, protože vlastně bude tam mít víc creepů, jeho soupeř se bude k těm creepům daleko hůře dostávat a bude muset trošku riskovat tím, že bude právě vytažený nebo podobně. Máš naprosto pravdu. Máme tady zatím nějaký malý haras od Swokena na midu, ale ten zatím pohodlně kempí ty svoje miniony, snaží se tam prostě udělat si ten prostor. Ale zatím se nic zásadního samozřejmě neděje, oba dva týmy si musí prostě jenom hlídat ty své liney, hrát to safe a čekat na nějakou chybu opět od soupeře, která by mohla rozhodnout o nějakém first bloodu nebo podobně, ale samozřejmě na to tam jsou hlavně ty jungleři. Tím, co jungleři zatím stále zabíjí své campy a hlavně buffy, tak klíště už je v té pozici, ve které být nechtěl, a sice že má linku dost nepříjemně zataženou. Rozhodl se jít pro botu. V ten moment, kdy udělal úspěšně svůj camp, aby mu nechyběly ale nějaké extra potky, protože má jenom flasku a Ceylon díky svému long range, který má na Ryzovi, zvládá poukovat neustále, ať už basic atakama nebo nějakými spellama. Agrese, kterou dělá, ale klíště tomu moc nepomáhá, to jenom linku pushuje víc a víc a teď to klíště udělal úplně nejhůř, co mohl, protože Ceylon do něj vysypal skoro celé kombo a málem ho zabil. Což by ostatně byl velký problém. To bylo hodně rychlý. Vzniká ještě větší problém. On tam dokonce do toho tradu šel v moment, kdy už creepové byly skoro u věže Ceylona. Ale nechme to teď být, protože gang přichází od Jakeyho a tohle je jasný first blood, který půjde pro Imiho. Midaře týmu Arines, zatímco Hidan ještě se potýká s tradem na botu, tam Adams zároveň s Dreamerem jsou schopni trošku Neona Hidana poštuchovat. Ale důležité je, že Arines se chopili vedení a to hnedka na začátku 4. minuty. No pro ně je to určitě skvělá zpráva, protože opět se můžu dostat do nějaké výhody, ale máme tady nějaký problém, takže asi chvilinku pauzička, chill, my si zase dáme monstra. Přesně tak, jak jinak. Protože to možná ještě chvilku potrvá, pokud je nějaký větší technický problém, zatím žádné echo nemáme, takže si počkáme, co nám hráči napíšou. Do té doby si můžeme říct, jak ten first blood vznikl, úplně jednoduché, když se snaží Varu spoukovat, jakože a tím spelem, já nevím, jak se jmenuje, tak no, vždycky radši ukážu, nevím. Že jo. Každopádně tím samozřejmě logicky pushuje linku. Pushuje linku, to dělá Jazyr, když používá své vojáky, ale ne tak výrazně, ten damage je tam trošku menší, nestřílí to přes všechny creepy po většinu času, zkrátka takticky se to dá zahrát líp. Varus ale měl napušovanou linku, neměl vizi a neměl kontrolu kolem toho, a co se děje na midu. A to byl jednoduchý gank pro Jakeyho, který má svou Rek'Sai, stačí tam jenom vytvořit nějaký ten tuneláž, v klidu si přijet pro dobrý knock-up. Swoken použil Ghost,
mohl zkusit použít i flash, ve výsledku by to byl jenom flash za flash. A měl problém. Měl problém, nebylo tam nic, co by v tomhle mohl udělat, zkrátka byla to chyba individuální a zároveň i komunikační, protože tohle jsou situace, kde může jungler přijít na pomoc, možná částečné podcenění. Spíš musí, nebo chtěl by. Chtěl by. To se ovšem nedělo, 1-0 pro Arenas, je to ale jenom začátek, Inside Games se nemají čeho bát, protože mají dobře rozehnanou top lane, mají solidně rozjetou bot lane, velice solidně rozjetou bot lane, 24 CS na 13, ve prospěch Corkio, kterého hraje Adams, jak vy už teď můžete vidět, a vidíme, že Inside Games, i když trošku polevili na jedné z linek, tak jsou schopní to dohánět jinde. Můžeme vidět tady nějaký souboj vlastně Kjellrana s Jakeem, který vlastně se tam pokusil trošku dostat do soupeřovy jungle, ale byl vyhnán a vlastně jeho jungle je pochráněná, hlavně tam nebude žádný útok na Rizeho, které určitě se snaží Arenas nějak blokovat, protože to může být opravdu hodně nepříjemný champ, ale mě také na začátku má velkou výhodu, on prostě může kástit hodně silné spely a svému soupeři zatápět. Tam určitě by neměl být tak velký push té liney, aby prostě nemusel ten champ stopu vylézat tak daleko. Ale tady další problém výborně, se hrou. Výborně. Já jsem tak strašně rád jako komentátor, když je pauza. To jsou takový ty nejlepší momenty, kdy ty máš povídat o životě. Přesně tak, ty se hrozně těšíš na tu pauzu, protože tě napadá vždycky strašně moc myšlenek a věcí, které chceš říct. Mm-hmm. A máš spoustu materiálů, jak kolem toho mluvit, a většinou to skončí tím, že mluvíš jenom o tom, jak bys měl mluvit anebo mluvit neměl, jako to dělám právě teď já. A vlastně nemáš co jiného říct, tak pořád jenom meleš a doufáš, že se stane něco, co tvou situaci zachrání, třeba protože to, začínáš být já v bezvýchodných situacích a přestávají ti nápady. No a teď jsem právě v tom, když ty nezačneš mluvit, tak já musím mluvit dál, a tak jak mluvím teď, to vlastně vůbec nic nepřináší. Já můžu aspoň třeba hypnout konečně taky ten Asus Finals, doražte určitě na tuto akci, protože týmy, které se probojují do té top 6 v praxi, tak už budou hrát přímo do top 4, takže v LoLku budou 4 týmy, kteří budou bojovat na main stage. Ano. Jasný, no je to z toho důvodu, že samozřejmě by to časově nevycházelo. A tak určitě doražte, přijďte podpořit, kupujte VIP lístky, kdo chcete hlavně podpořit. Ty jdou rychle na dračku. Ty jdou hodně rychle na dračku, zároveň ještě dostanete nějaké ty braille, ne zrovna tyhle, ty jsou moje, ale hitpointácký. Bude tam nějaký ten plakát, dostanete ještě monstra a náramek hitpointu, takže to bude aspoň něco za tu podporu, kterou určitě věnujete právě této akci. A my budeme jedině rádi, můžeme se s váma tady potkat, můžeme pokecat a podobně, což je taky fajnová záležitost. Já právě hrozně rád dorážím na tyhle ty akce z toho důvodu, že se takhle můžu bavit s lidma, kteří se o to zajímají. Jezdíš na akce třeba, který nekomentuješ? Jezdím, protože mě prostě baví komunikovat s lidma, které znám trošku, aspoň takhle právě přes stream a podobně. Takže tohle je super příležitost a chceme vás tady vidět co nejvíc, ať je určitě sranda. Já budu komentovat teda StarCrafty, asi těžko budu komentovat LoLko, to si tady musí Xnapy vyžrat sám. Dneska jsem takový trash, takový support. Jenom huknu, čapnu a dělám, že něco vím. Myslím, radši vytáhnu lanternu někam na pivo. No, později možná. Hned se mi komentuje líp. Tak pojďme na to, další porce zábavy. Teď jsem to řekl trošku jako lotočář. Další jízda, kupujte. Víš co, ten u toho autodromu jak vždycky stojí. Tak to zase nesmíš přehánět, jo? Musíš trošku v klidu. Dobře. A mě to vždycky hrozně fascinovalo. Jsem vždycky šel třeba okolo a teď říkám, tak jo, tak si koupím jenom cukrovou vatu. A ten frajer to tam vždycky tak nahypoval, že jsem stejně v 18 pak na autodromu, víš co. To bude hrozný hypeři, něco takového mít třeba na finals na stage. Nějakýho takového cápka, mě to tam úplně vyhypoval. To je Ondřej. Ondra je takový náš komediant. Tady je Ondřej, ten jezdí bomby non-stop, ten se ničeho nebojí. Když je potřeba záskok za stream, tak právě Ondřej to umí vzít pěkně. To musíš uznat, jo, to jo. Že Ondřej koník se s ničím nemaže. A koník s kosou. Ne, nebudu se k tomu vyjadřovat. Koník s kosou v klidu. No, nám to vypadá, že pauza je teď o něco delší, protože problémy jsou zřejmě vzrůstající. Takže my si dáme krátkou komerční pauzu, počkáme, jakmile se to vyřeší a vrátíme se k vám se zápasem, který vám neunikne, nebojte. Nějakýho Karla Gotra. Dáme Káju. A hráme Káju. We'll be right back.
A summoner has disconnected. We'll be right back.
Tak, my vás vítáme zpátky ve hře. Větší technické problémy se dostavily na straně týmu Erines, který ale získává druhý kill na midu, projíme ho. A doufám, že teď, už, že teď už jsme prolomili tu smůlu, která nás dneska z nějakého důvodu pronásleduje. Z nějakého důvodu tím jste naznačili, že z mého důvodu, protože jsem přijel. No jasně, rozhodně je to, všechno je to shadyho chyba. No, tak jdem se věnovat dál teda komentu, uvidíme, co teda hráči budou dělat dál. Erines momentálně mají tu hru lépe rozehranou. Vlastně, kdo tady získal ten kill, teďkom jsem nevnímal úplně. Imi. Opět Imi. Takže už má dva killy. A to je pro něj dobrá zpráva, protože vlastně tu linku si teďkom bude moct držet daleko lépe, než předtím samozřejmě. No a tím co? Neon s Hidanem, který už zpátky ve hře pushujou botlane, Adamse a Dreameryho. Ceylon traduje s klíštětem, nebo nevím, jestli spíš to není trade, to je prostě pleskání tohohle Karima, který si vždycky přiběhne jenom ke creepům, pušne linku a dostane all-in, tak jako například třeba Neon teď na botlince. Pustí se do něj Dreamery se svým Nautilem. A ten samozřejmě nemůže udělat žádný velký damage, ten jenom prostě trošku pouknul a musel se stahovat, protože jinak by dostal naopak nějaký ten damage od soupeřů a to určitě nechce, on docela dost tanky hrdina. Takže může prostě si dovolit trošku engagenout, ale nesmí to zase tolik přehánět. To rozhodně ne. Teďka to vypadá, že Hidan má takovou sílu ve svých rukou, tak moc respektuje Adams a Dreamer jeho skillshoty, že se dokonce stojí jenom pod věží a bojí se přiblížit. Teď nevím, jestli je úplně ten nejlepší čas na recall, protože teoreticky by mohli zavolat Killerána na pomoc. A to se zřejmě taky bude dít, ale Killeran se nakonec místo toho pouští do dalšího kempu. Nechce gangovat před šestkou. Si mu tenhle kemp ale šestku dá a pak ho to vyšle na botlane. Mohl by udělat ještě mnohem víc. Něco, ale rozhodně jungler týmu Inside Games pro svou botlinku udělat musí. Protože zatím je to dost jednostranné ve prospěch Erines. Už tam spěchá a spěchá s šestkou, je to přesně tak. Tam bude zrovna končit Trinket, ale ještě stihne spatřit v poslední vteřině Killerána a Hidan už ví, co se děje, společně s Neonem se dávají na útěk. On the Hunt bylo popnuto a botlane týmu Erines měla trošku štěstíčka, protože jak říkám, poslední vteřina Vardy, která byla položená, spatřila, jak se blíží jungler týmu Inside Games. A teďka Killerán ale zůstal na botu o něco díl a tím pádem se pouští do obou dvou hráčů, háže perfektní účko a chytá jak Hidana, tak Neona. Summoner s healem ale pomůže dostat se do bezpečí. Hlavně Morgana trefila krásně ten stun na Nautilus, který tam nemohl potom pomáhat v tom souboji, takže se jim to daleko jednoduše zbránilo i ve dvou. A na topu tam byl nějaký malinký engage právě junglera týmu Erines na Cejlíka, ale Cejlík úplně s plnými HPčky bez problémů tento engage ustal. My jsme to vidět nemohli, protože zrovna tady byl engage taky na botu. A teď uvidíme, co ještě vymyslí třeba i my na midu, ale no, bez Rexa je asi nic. Senom je to Azir, Swoken si farmí z bezpečné vzdálenosti s Varusem, snaží se ho poukovat jenom. No a jakmile přijde Jejky, tak Jejky. Padají tam killy ve prospěch týmu Erines, to jsme mohli vidět již dvakrát. Dva killy pro jiného, Feedly Azir je hodně velký. To určitě, ten Azir teďka má velkou výhodu, on potom bude moci... No, aby tohle trošku nepřehnal klíště, ale Ceylon se na něj věší, ale skončili zrovna s taky Ryzovy z pasivky. Ceylon nebyl schopný nahodit takový tu Run Prison Rotation. Ryze je vlastně hodně silný od začátku do konce, takže tady je potřeba toho čampiona hlavně nenafídit, protože pak by mohl mít tým Erines velký problém. A když se podíváme na nějaké ty creepy, které Ryze pozbíral na topu, tak je to určitě trošku lepší právě pro něj, protože má nějaký ten range a může s tím útočit daleko lépe samozřejmě. Takže farmí se mu líp trošku a má tam taky nějakou tu výhodu, co se týče poukování svého soupeře. Jejky se potkává s Dreamerym na řece, oba dva ale přišli jenom vardit, zatímco Jime už začíná utlačovávat Swokena podstatně. Podstatně víc, než tomu bylo doposud. Killerán, no jo, kam dřív skočit? Je pravda, že farma, kterou má Adams, je naprosto výborná z nepochopitelného důvodu. Je větší, než má Neon, i přestože botlane týmu Erines byla natolik dominantní, tak až zázračně se Inside Games podařilo dostat před botlane týmu Erines. Což ani nechápu, jak se mohlo stát. Teď se Hidan potkává s Dreamerem, Black Shield přichází hodně pozdě a Darkbinding netrefuje žádný target, to je šance pro Dredge Line dopředu, ale Valkyra
před by znamenala dost damage, které Neon může nahodit a nahazuje ho dál a dál. Zatím výhodný trade, který přichází pro Adamse hlavně díky reliku, ale Dreamer je trošku odchycen. Hidan tady klidně mohl zkusit popnout i své účko, ale rozhodl se zatáhnout a hrát to trochu defenzivně. Zatím se oba dva hráči jenom tak nějak poukují a snaží se najít nějakou lepší výchozí pozici. Tady teďkon ten dědek na tom Lachtanovi se snaží trošku hitovat soupeře, ale tohle bylo hodně těsné. Dědečku, zaklapej. Asi tak. Korky, půjde k zemi. Adams, tohle moc nevychytal. Hidan našel dobrou situaci. Dreamer je teď sám na botu, bude si muset dávat pozor na to, co Hidan vymyslí tentokrát. On sice nemá svůj flash, ale Neon ho má. Společně s účkem On the Hunt, které může přijít. To může být šance klidně na dive, nakonec se rozhodl jít zpátky a tady je gank na top lane. Výborná souhra Jakeyho společně s klíštětem, znamená další kill pro Erines. Již čtvrtý v pořadí. Tohle vypadalo dost easy, tam Ryze neměl vůbec co dělat, on prostě se nemohl nějak stáhnout proti takhle dvou champům, který není takhle nágrou, tak nemá moc šancí. Ale to byla výborná souhra, tam přišlo prostě účko ve správnou chvíli s zapnutým Ečkem od klíštěte a jestli se všiml, on jenom hodil přímo proti vyjíždějící Rek'Sai, hodil Ceylona s Ryzem přímo naproti němu, ten se nemohl dostat ven, protože byl ve fíru, takže nestihl ani flashnout a v ten moment, kdy mu skončil fír, tak jak byl nahozen na toho Jakeyho, tak ten mu dal hned knock-up a pak už byl aplikovaný red buff a bylo příliš pozdě snažit se flashnout, proto si Ceylon raději flash zachoval. Přesně tak, to byla pěkná týmová práce vlastně hráčů Erines. Teďkon ale musí dávat pozor na toho draka, protože se tady o něco pokoušeli Angie, ale musí se stahovat a opět dědeček by se měl dát trošku dozadu, ne, jestli to vůbec dědeček a má takový bůsy, tak sorry, je to korky. Je to čorky, korky. Na tím, co Erines díky teleportu přebírá i kontrolu nad drakem, Ceylon svůj teleport nemá, s 12 životama ukončuje jeho život. Ceylon, pardon, Jakey z jungle týmu Erines. A ti kromě 4 killů získávají také značnou výhodu v podobě drakovi, kterou jim Inside Games naservírovali v podstatě úplně sami dobře. Je to tak, tady zase Erines opět ve velké výhodě, už mají 4 killy, mají draka, co si můžou přát víc, ten goldový náskok ještě není tak brutální jako v předchozích hrách, takže tady určitě ta hra je daleko lépe rozehraná momentálně pro soupeře, který většinou bývají v daleko horší pozici, ale to ještě nic neznamená, pořád se hraje dál a Erines si musí hlídat nějaké ty pozice, mají teďko mírnou výhodu, lépe se jim budou bránit a pushovat line, tady pěkná práce od Azira. Jednoduchý gank, pro který si jde Jakey, ale možná to Jimmy zvládne sám, ale tady je Killeran. Háže své účko a pomáhá svému spoluhráči. Jimmy přesto zkusil flashnout dopředu, ale Cvoken stihl zareagovat. Erines sice vymyslel skvělý gank a Jimmy tady zahrál výborně, ale i přesto byla přítomnost Killerana natolik klíčovou, že Erines nenašli kill. Dědeček tady krásně plave po lajně, která je úplně prázdná. Pěkná práce od tady toho ADTčka. Tady musí samozřejmě čekat na své creepy, on tam nemůže jít sám do dvou hráčů. Takže to nechám. Čeká na supporta. Čeká na supporta. Support ten se válí na respu, ale už si to tam valí, takže za chvilku bude v pohodě. Tady klíště opět se pokouší o nějaký ten engage na Ceylíka. Ceylík a tady snak, rotace pasivky, jestli stíhne další run, prison společně s Ghostem by to měl stíhnout, akorát flashuje dopředu, ale účko od klíštěce by mu mohlo pomoct. Pozor ale na Jakeyho, protože ten mohutně zařval a vrací se na top lane, pomoc klíštěti získat kill na Ceylonovi. Ceylon se i přesto dostane do bezpečí, protože použije svůj run prison přímo naproti Jakeymu a i když klíště doběhl včas, nejsou schopni společně ohrozit Ceylona. Nechtěl riskovat, samozřejmě by tam mohl také zemřít v tom engage a to by nebylo to, co by chtěl. Vytradovat kill za kill není úplně ideální situace, to už radši nechat a počkat se na něco jistějšího. Takhle tedy nezískávají Erines další možný kill soupeře a musí čekat na jinou příležitost. Neon s Hidanem si to tady hlídají, dávají si pozor na Dreamyho. Je to Dreamy? Je to Dreamery, no. Dreamery, omlouvám se. Ale mají tam samozřejmě Vartku, takže on nemůže nějak extra překvapit své soupeře. A opět jsou zatažení pod věžkou, snaží se spíše bránit tu botlane. Dreamery teďka se vysunuje hodně dopředu. Machruje trošku na botlane týmu Erines. Těm to moc nevadí, Neon si sfarmí pod věží, co je třeba svým frisbee, který háže na cooldown, protože pořád přichází trash line od Dreameryho přímo společně s Phosphorus bomb do jeho spell shieldu, takže Neon rozhodně nemá nouzi omanu a může si farmit úplně vesele. To se nedá říct o klíštěti, který teď bude čelit rotace spellů od Ceylona, ten ale nebyl schopný nahodit
své kombo tak, jak by si přál. A tím pádem se nic moc neděje. Jiki teď ale potká Cvokena, protože ten se snažil najít nějakou dobrou situaci pro Imio, ale nakonec se mu to stane osudným. A dobře přečtená hra a dobře položená pingbar od Erines, kteří hodně drží vítěznou vlajku nad Inside Games. Alespoň v 17. minutě, kdy jdou pushovat mid lane. To musí EG momentálně vymyslet, oni potřebují určitě zkusit sebrat toho druhého draka, aby opět nezískali jejich soupeř obrovskou výhodu, protože potom prostě bez toho damage v těch soubojích budou padat daleko rychleji. Tady prostě pro ně není zatím nic pozitivního, oni se spíše snaží bránit a to je všechno, co můžou. Nějaký engage tady pořád nepřichází a pokud tak se otočí proti ním a to není to, co by si hráči týmu EG přáli. Rozhodně ne. Jejky teďka čistí Vardy, Neon už rozjíždí, jedem se Darkbinding, ale trefený wow. Zalatu, oh my bože, tohle byl skvělý skillshot od Hirana, na Madlife'a takzvaně, ale stačit to nebude, i přesto Adams přežívá, měl oba dva svoje summoner spely a dostává se do bezpečí. To je díky tomu Lachtanovi, já jsem to říkal furt, ten, prostě to je skinama, vždycky když prostě nějaký hráč hraje dobře, tak je to, není to Lachtan, nebo to je Tuleň, je to, je to Urf. Urf, no tak to nevím, to je. Urf. Je náš Lachtan. Aaaa. Na ně Kjellaran se pouští do klíště, ten se dává na útěk, protože cítil přítomnost Ceylona poblíž. Ten se nakonec stahuje. No mi se taky líbí ty nový minioni, co jsou tady, to je kvůli tomu pool party. Je to tak, teďka nějaký patch a vlastně ty malinký creepové tam běhají v nějakém novém skinu. Nevím jak to teďko ne, ale hráči to může trošku aspoň oživit tu hru, která bývá potom časem stereotypní, takže samozřejmě aspoň něco pozitivního. Jediná věc, kterou jsem si všiml až teď, ku podivu. Že ty creepyci vypadají nějak jinak, no. Jejky se tady snaží běhat kolem toho draka, najít zase nějakou engage pozici, ale má tam Vardy, takže tohle to si hráči týmu EG pohodlně pohlídají. Teď tady jednu Vardu samozřejmě ničí, aby se mohl dostat potom do nějaké dobré engage pozice. Tři hráči poblíž midu a tady se skilluje zase k nějakému útoku. Jestli to bude na Cvokena, anebo naopak Inside Games bude ta organizace, která tady zprostředkuje nějaký gank. Kjellaran zajišťuje sice vizi, ale dostává další Dark Binding od Hidana, který nachází jeden target za druhým agresivně. Dredgeline dopředu používá Dreamery, který ale je nakonec vyhnán Imiho vojáčky jsem chtěl říct. No ale zase na topu tady je nějaký malý haras od Ceylika, ale ten nakonec asi toho Hecarima nijak nepoloží. On si tam pořád hlídá tu pozici u toverky, ale teď tady máme opět nějaký pokus o engage přímo na midu. A uvidíme, jestli teda se do sebe hráči pustí nebo ne, nakonec to vypadá, že ne. Na topu padá Tureta, potom co si to Rize Rice. Pardon, Rice pohlídal. Rýže můžeš říkat taky. Rýže, dobře, rýže. Tak něco vymyslím. Tím pádem aspoň něco pozitivního pro tým EG. Jedna toverka dole, ale to je tak všechno. Ty goldy pořád nehrajou v jejich prospěch. Teď je tady souboj o toho draka a tohle z toho by určitě IG chtěli zkusit urvat, ale je to pro ně trošku nebezpečné. Teď se tady dostali docela dobré engage. Jeden tady padá, drak padá taky, ale toho ukořistil nakonec Rek'Sai. Takže žádný druhý, první drak teda pro tým EG a nakonec tady padá daleko víc hráčů od právě týmu EG, než jsem předpokládal. Erine se tady ujímají velkého vedení a tohle to opět vůbec týmu EG nepomáhá. Tohle je ESO, které si odnáší tým Erines a to skoro zadarmo. Rozjeli tam hroznou party a Hidan, který nacházel sice dobrou pozici, přesto zemřel, zprostředkoval ale týmu hned několik killů a Cvoken nenacházel žádné dobré targety. Se svým Varusem a skórem 0-4-0 není schopný žádným způsobem ovlivnit to, co se na Summoner's Riftu začíná dít a že je to ale noční můra pro Inside Games. Inside Games jsou pizza. Ve velkých problémech. Jo, přišla pizza. Výborně. Tak moment, tak jdem? My tak za chvilinku přijdeme. My to odkomentujeme potom. Tak prej jsme dostali od režie pokyn, že ještě musíme konečně něco říkat. Nevadí, takže Erines jsou ve velkém vedení a myslím si, že tohle si budou moci daleko lépe pohlídat. Opět prostě vidíme převahu jednoho týmu, se kterým ten druhý tým nemůže moc dělat. Nepodařilo se jim ukořistit toho prvního draka, kterého by určitě potřebovali. Dokonce v tom engage ztratili 5 lidí výměnou za jednoho. A to není Dream Story. To rozhodně ne.
Erines teďka přemýšlí, co vymyslí alespoň na midu, zatímco Cloken s Killeranem a Dreamerem rotují po jungle ničí nepřátelskou vizi, až hledají šanci na cokoliv. Rozdíl Goldový je příliš velký pou, který dává Cloken, sice ubírá, ale jenom Hidanovi, a to je support. To není ten cílový target. Jaký opět kontroluje nějakou tu vision na vodě tím, že tady zabíjí tu veverku, nebo co to je v té vodě, to já vždycky tomu říkal veverka. Je to krab, ale nech to v pohodě, můžem tomu klidně říkat veverka, jestli chceš. Děkuju. Jo? Já jsem na to zvyklý, já prostě od jak živa tomu říkám veverka. Dobře, takže může nastat scénář, že dědek na Lachtanovi zabije v řece veverku. Může to být ještě horší a přijde. To je příběh této hry a příběh této štěpem. Hry možná dost ochoření klíště společně s Hiranem, kteří vyčkávají v keři. Hidan tady najde šanci zapnout účko na Ceylona, který nemá flash, a tady přichází ta kombo, které vytváří Hecarim s Morganou a jednoduchý pick-up, který si odnese support týmu Erines. A to je jediný důvod, proč ještě Ryze nebyl nerfnutý, protože dá se sundat. Občas se dá sundat, takže... Rito si říká... Rice se dá sundat úplně jednoduše. Pro toho countru je to, že ho někdo kempí. A to dělají Erines výborně. Oni v podstatě z téhle rýže udělali rýžovej nákyp. Rice má 0-3-0, to je opravdu rýžovej nákyp, co s ním tady udělali. A zatímco Jakey šel vykrást nepřátelský red buff, Killeran se zase posouvá o něco dozadu. No a Inside Games... pomalu, ale jistě ztrácí kontrolu nad vším, co se na mapě děje. Stojí zatím nejenom klíště s 2-0 Hecarimem, ale také 5-0 Imer. Je to hodně špatný, dokonce Inside Games jsou v takových problémech, že dávají dvě vardy na jednu pozici, nevím z jakého důvodu, To je taktika. Je to taktika. Ano, a říká se tomu vardování na extatus, neptej se proč. Dobře, necháme to tak bejt. Pokračujeme dál, kde je Lachtan? Hledám Lachtana. Lachtan vyjíždí z báze, takže to zatím není důležitý. Jakey opět na midu se snaží pomáhat svému midaři pushovat nějakou tu další věc. Jsou tady tři hráči za týmu Erines, ale Jakey se teďkom pokoušel sundat právě soupeřova junglera, který ale stihnul utíct a vlastně nebyl žádný problém. Takže tady se jenom tak nějak hráči pošťuchují, ale samozřejmě Erines se snaží ukořistit tu věž na midu a pušnout trošku dál tu cestu k tomu soupeřovu Nexusu. No a zatímco Azir si tady postavil věžičku, dobrý The Sims tady hraje, nebo nějaký Building Simulator. Building Simulator? A nevím, takový ty hry, jak stavíš město. Jo, tak o to se tady snaží. O to se tady i my snaží, jo, už jenom tím, že tady vlastně staví postupně ty věžičky směrem k soupeři. A nic jiného se tady stavět nedá. Potom možná ještě Heimerdinger. Že bych tomu postavil ještě nějaký malý věže, jo. Tak to je jediný, co může ještě tady něco stavět. Těžko říct, jestli by to byla dobrá volba hrát duo midlane Heimerdinger s Azirem, podle mě by to úplně moc nefungovalo, ale full yellow. Zatím se tady nic zajímavého neděje, hráči se tady prostě pošťuchují, snaží se najít nějaký engage, ale až ten engage přijde, tak si myslím, že IG budou ve velkých problémech, pokud nezačnou engageovat jako první a nenajdou si tam nějakého osamoceného hráče týmu Erines. Erines hledají spíš osamocené hráče týmu Inside Games, a to je story, která se děje. Killeran teď smitnul Raptora hrozně dopředu pro to, aby zničil Vardu, kterou stejně nezničil. To bylo trošku Dar. Je to poslední, co se tuhle hru děje, a myslím si, že ten nejmenší problém, který teď Inside Games řeší. Řeší problémů hned několik. V první řadě je to 5-0-0 Šňurýma, kterého hraje Imi. No a císař začíná zatápět v jeho říši, kterou vytvořil na Summoner's Riftu. Dreamery a Adams, bot lane. Imo Inside Games se teď snaží trošku vyhnat Jakeyho, který counter junglí nepřátelské kempy, což se určitě nelíbí. Nikomu z týmu Erines ti kradou ten kemp, nebo spíš berou si kemp, který je jejich. Ale ti už ho musí bohužet krást oponentovi, protože ten už je tak propušovaný, že si může dovolit brát soupeřovu jungli, a i to jim pomáhá s těmi goldy, už můžeš vidět opět ten náskok. A tady další engage, kde asi Killeran nebude mít moc šance na unik, ale nakonec to o kousek prošlo, a pořád ten engage hodně dobrý pro Erines. Nejde tam, nakonec se stáhl zpátky.
Killeran s Sokerem stihli utéct si pryč, stálo to Flash Jungler a týmu Inside Games. Ale je tady zadarmo drak. A tady už to, já už jsem fakt doufal, že tam najede full Leroy styl, prostě přímo pod věž. To je největší sebevražda, co tam mohl udělat. Ale nakonec si to rozmysloval a použil mozek, což je v League of Legends velice cenná vlastnost, kterou nemůžete moc vidět, obzvláště ne solo queue, ale když už se to stane, tak ta hra většinou pak stojí za to a klíště díky tomu nemá smrt navíc. Tak, ale Arines, sice mohli tam teda nějaký ten kill dát, nic nevyšlo, ale oni se nemusí strachovat, mají tři draky, co víc si můžou přát téhle situaci, 11-1, obrovský goldový náskok, jsou na svojí pozici, teď se tady pokouší o další engage, ale hráči týmu AG musí retreatovat, snaží se dostat někam dozadu a tam odchytit nějakého osamoceného soupeře Arines, což momentálně je klíště a ten si musí dát pozor, protože tady asi padne úplně bez problému. A ta rotace spelu, Dark Binding, ne na to Run Prison a tady je účko. Se Johany klíští přes to odjíždí, ale Smoker byl schopný najít kill a tohle je šance pro Inside Games. Ježišmarja, Serbáje, zakuckám tady z toho, protože Inside Games, poté co celou hru prohrávají, nachází dobré pick-upy, berou jeden kill, berou druhý kill, ale tady je jimi, dominantní, zabíjí jednoho z hráčů Inside Games a začíná nahánět i zbytek. Teďkon Arines se můžou otočit a právě začít pushovat, i když jsou momentálně pouze ve třech, oni jsou prostě momentálně silnější, musí se samozřejmě dát pozor na nějaký ten pořádný engage. Tady ten dědeček může udělat taky pěkný damage, už má nějaký ten kill, alespoň v tom vlastně může pomoci týmu Inside Gaming, tu farmu relativně drží taky slušnou oproti svému soupeři na druhé straně. Takže tady bych se vůbec nebal, že ještě můžou nějaké killy od Inside Games rozhodně padnout. A nemusí být, jich být málo. Přesně tak. Svoken ukázal, že umí najít správný target a že i když nedisponuje úplně největším damagem se svým Varusem, tak stejně, když se podaří někoho odchytit, umí hodit dobré účku, umí potrestat splitnutí situací a najít kill a to se konečně podařilo týmu Inside Games po dlouhé době. No pro ně je to určitě důležitý start k tomu, snažit se otočit tuto hru. Pořád to není ještě ztracené, samozřejmě 3 draci to už je docela velká ztráta. Máme tady dokonce 8000 výhodu, co se týče goldu. To už je taky nějaký ten item, to budou 2-3 itemy pro soupeře. A teď jde o to, jestli se Inside Games podaří ještě nějaký engage, kde by mohli piknout třeba 3 soupeře, trošku stáhnout tu nevýhodu a dostat se do hry, protože v té late fázi určitě se může celá hra vyvíjet úplně jinak. A klíčově hlavně, klíčově taky, klíčově. Je to celý o klíčích. Máš klíče v baráku, dostaneš se domů, nemáš, ne. Zavoláš zámečníka. No to už je drahý, jo. Ne, nebudu ti lhát. Spomínky, memories. A tím, co klíště na topu proti Ceylonovi, poblíž je připravený Dreamery, chtěl by něco zkusit. No, určitě vymyslet. By se jim to hodilo, ale musí si dát pozor na záda od týmu Arines, který se sem dostávají. Je tady ta Pinkward, ale teď si musí dát velký pozor, já si myslím, že tady minimálně dva hráči určitě bez problému padnou. Ještě se pouští proti Ceylonovi, první hráč půjde k zemi, druhý bude následovat, je to Dreamery, který umírá společně s Ceylonem a zatímco Dark Binding trefuje Killerana. Pouk sice letí, ale věž půjde stejně k zemi. Arines už nechtějí dělat další chyby, nechtějí dávat další šance a chtějí ukončit tuhle hru ve svůj prospěch. Tady ta věžka padla úplně bez problému, hodně rychle. Zase je tady ta fake tureta vlastně od Azira, která tam bude trošku blokovat nějaký ten fake damage. Tureta. Tak je, není to pravá tureta, ne? Fake agent Amy. Fake agent Amy. Oh yeah. That's right, a to je tím, se potkává s Edemsem a Killeranem, je schopný tam hodit alespoň jednoho vojáka, je trochu je napoukovat, protože ví, že zbytek jeho týmu zatím dává Barona, Killeran ví, že musí s tím něco dělat účko týmy, ho ale docela blokuje, mezi tím, co Baron by měl jít v zemi, zbytek hráčů týmu Inside Games řeší otázku, jestli fightit nebo ne, klíště stále čeká na šanci pro iniciace, zatímco Dreamery dobíhá z báze, Inside Games ztrácí Barona, kterého Arines mají pro sebe, ale berou alespoň kill výměnou za svého marksmana. Ale určitě to není úplně ideální situace, teď budou vlastně hráči týmu Arines mít obrovskou výhodu, budou moci pushovat s těmi buffnutými creepy,
To zase je creepy, kde jsem to vzal vůbec? Jsou to creepové. Jsou to creepové, no tak jo, tak jsem to řekl dobře. Ano, řekl jsi to výborně. Tak a Erines tady budou moci pushovat, mají daleko lepší itemy. Opět ty tři draci se tady hodně projeví na tom výsledném damage, vlastně i na tom engage, protože tam nějaký ten speed navíc je, takže ty hráči se můžou pohybovat, můžou lépe uhýbat a podobně. A tohle to se bude týmu EG neskutečně špatně bránit. To rozhodně ano. Mají sice wave clear, mají sice poke, ale Erines mají takovou výhodu, že když dobře chytí situaci, můžou jít klidně do diveu a to už by byl problém, vzrůstající problém. Klíště může klidně tankovat věž se svým Frozen Heart. To stejné je Jakey. On sice jede Black Cleaver, ale je na tom tak výborně, že i přesto spoustu vydrží. A hlavně Ime, který tam dodá ten potřebný damage se svým Ludens, Echo, Rabadons, Deathcap, Morellono, Mykona, Soxeres, Botes, Amplifying, Tom in... Azirem to damage bude mít opravdu požehnaně. Když se celkově podíváš na ty itemy, které mají hráči Erines oproti itemům IG, tak to je prostě vidět, že v tom engage budou daleko slabší a musí prostě vymyslet lepší pozici, dát tam třeba větší splash damage nebo něco podobného, co by mohlo tu hru aspoň trošku otočit, ale tady to mají hráči týmu EG opravdu těžké, jsou tady všichni na sobě, snaží se tam něco piknout a mezi tím si Rek'Sai úplně pohodlně může pushovat tu botovou lineu. Svoken, zatím se zbytkem týmu Inside Games se tady v klidu chilluje u věže, ale to se možná změní v nočním bůru, protože věž už padá k zemi a klíště používá své účko dopředu, zatímco Dreamery se dostává do bezpečí, Varus půjde první, tohle je šance, ale Jakey umírá, tím pádem Ceylon může zůstat chvilku pod věží, společně s Remsem dává run prison na klíštěte a ten se dává na útěk. Nakonec věž přece půjde k zemi, Dark Binding trefený na Ceylona znamená jednoduchý kill a Ime už hledá další hamy, ňamy, ňamy killy, je chce sníst lachtana. Ochutnal jsi někdy lachtaní maso? Ne, Ime nechci. Asi ne. A chce to ochutnat. Má už spoustu killů a bere jeden za druhým, zatímco Neonu smrcuje Dreamerio. Tohle, přátelé, už je jenom taková čistka. Tohle už je formalita, protože Erines ví, že tohle je konec hry, který přichází společně se Surrendrem, který byl odhlasován na straně týmu Inside Games a v čase 32:28. Erines vítězí proti Inside Games. Tohle byl docela zajímavý zápas, tam ještě IG měli nějaký tu světlou chvilku, kdy vypadali, že se pokusí ještě tu hru otočit, dali tam 3 killy, tuším, v jednom fightu a ztratili jenom jednoho hráče, což jim mohlo dát trošku aspoň nějakou šanci vrátit se do té hry, bohužel to dál nevyšlo, Baron padl. Tři draci, to je opravdu hodně, to potom prostě má jeden tým výhodu, skoro když se to vezme procentuálně, třeba 8% navíc, veškerý čempové fungují díky tomu těm buffům. Máš tam třeba 6% do damage, tuším, pak tam máš, ten druhý, nevím upřímně. Máš tam nějaký tower push, máš tam nějaký movement push, speed, pak tam máš nějaký damage do minionů a podobně, který nakonec vyústí v takzvaný aspect of the dragon, což je ten šílený buff, který je na konci u pátého stacku a kolem toho se to celé motá. Co je ale podstatné, že se nepodařilo získat, pokud vím, jediného draka. Ani jedno. S rukou týmu Erinus a no, i když pokusy od Inside Games byly a jeden drak byl málem jejich, tak vždycky Erines z toho vyšli líp. Zkrátka, GG well played. Erines byli schopni ukořistit tohle vítězství docela dost jednoduše pro ně. Bylo tam jedno polevení situace, potrestání okamžitě přišlo od Inside Games, to jenom ukázalo, jak oba dva týmy jsou velice kvalitní a jsou si vědomi toho, že musí trestat nepřátelské chyby, zvláště když jsou pozadu. To by bylo k zápasu, který se teď konal, Erines versus Inside Games. Erines si ale moc neodpočnou. Budou nastupovat proti Fraternitas, kteří prohráli v dnešním druhém duelu po velice zajímavé hře, abych tak nějak řekl diplomaticky. Uvidíme, jestli se bude konat stejný scénář, jestli Erines zvládnou taktéž porazit Fraternitas, anebo Fraternitas přijdou s něčím jiným. Těžko říct, dozvíme se za malý moment, my si dáme krátkou pauzu.